Servus lidi, vítám vás na dnešním livestreamu, klasickým středečním podvečerním ze hry Shakespeare Widget, avšak jak už jistě tušíte, nebude to dneska úplná klasička, protože se podíváme na zoubek novému updateu. Alias Expedicí, mi tohle je toho hrozně moc otázek, každou hodinu se ke mně navalí nějaký nový podložený názor, jak to hrát, co je efektivnější. Ale samozřejmě já se to vždycky udělám po svým a zároveň vám to samozřejmě budu chtít předat, abyste i vy mohli, pokud to budete mít zájem, se snažit to hrát co nejefektivněji, ideálně podle mě. Luky, jsi opět první, já ti gratuluju, už to není náhoda a už ti k tomu opravdu musím pogratulovat, protože jednou se to mohlo stát omylem, ale po druhé už to určitě není náhodou, takže tě vítám na streamu, stejně jako Pavla, Boostera, Marka, Denise, Lukáše, Dominika, čus močálové, to asi připravilo Luky, asi tenhle ten pozdrav. Dejte mu ban, nech jsem první já, Boostere, to bych musel zabanovat i Pavla a to prostě nemůžu. Anetko, hezký večer, Gare, Mino, Ladisi, Samo, Davide, Vlčáku, vítám vás všechny. 5 minut meškám, no, asi nebudu sdílet, co jsem těch 5 minut dělal, proč jsem se spozdil, myslím si, že by vás to nějak neobohatilo, spíš naopak. OK, takže čeká nás dneska všechno, včetně denní rutiny, což výjimečně bude ta asi méně zajímavá část, každopádně pustíme se do ní hnedka takhle z hurta. Tak vysvětluji expedici, šup, nevím kolik mám moc času, sportovče, zkrátka, chceš jet expedici na svým levelu. Vůbec zatím neoverfinkuj, pokud teďka nemáš čas, jeď expedici, dostaneš za to víc goldů, vybírej, vůbec tě nezajímá plnění nějakých questů, ber klíče, otevírej truhly, na to je víc goldů. A já tady potom ještě v průběhu touhy se budu snažit vysvětlit, jak možná ještě více optimalizovat příjem goldů a nebo naopak expů, pokud jste nízký level. Takže naštěstí máme postavy i late game, i v dungeon stopu, takže zajímá nás všechno a všechno vám, nebo všechno se tady společně pokusíme rozlousknout. Nazdár, výborný. Nějak brzo dneska ne, no Vlčáku, ono dneska se to asi protáhne, protože ty expedice, ačkoliv urychlujou, ve zkratce urychlujou to klikání touhy, tak my nad tím samozřejmě tady budeme špekulovat do morku kostí a možná se to protáhne. A navíc jsem prostě přišel brzo z práce, nemá pro mě cenu, abych tady jako hodinu čekal na oficiální začátek streamu a navíc taky chci jít jako brzo spát, protože už od pondělí se na mě... mě pokouší nějaký moribundus, teďka jsem skipl dokonce 2 dny v posilce, což nemám z toho velkou radost, zítra ráno už bych chtěl jít, takže čím dřív půjdu spat, tím určitě pro moje tělo líp. Sobole! Boostere, vás taky, ale chápu, že vás napadají ty věci z denního světa, takzvaná ta denní rutina, akorát ne všichni jsem fidget.
Po práci dvě pivka a večeře jsem rady jak nikdy, Dominiku, dal bych si pivo, ale musí počkat do neděle na drunk streamek. Pak si tady dám, hoši, to bude krása zase. Bude stava na houby, pivní pupíčku, měla by být už zítra stava na houby, zároveň nevím, kolik vás tady už je, ale připomenu to už 50, nebo přes 50, připomenu to i během streamu několikrát, že zítra ve 4 odpoledne na Discordu a hlavně v YouTube komunitě můj kód na legendární podzemí a jakmile večer přijdu dom, tak odstreamuji aspoň hodinku, abychom se podívali na ty turnajový. Ty turnajové dveře, protože to mě samozřejmě zajímá ve velkém stylu. Tak. Truku, taky tě vítám, Tardave, dobrý večer. V podstatě na větším leveli není potřeba ani plnit tě hvězdičky na expedici. Ano, ano, jakmile prostě už jdeš na goldy, tak tě vůbec nezajímají hvězdičky v expedici, zajímá tě jenom maximalizace množství goldů. No a na to se teďka pojďme podívat, dokud vás tady není moc a dokud tak nějak stíhám číst chat, Dalaman dáme dobrý večer. Pojďme na tu analýzku, Michale zatím začnu analýzkou na vyšších levelech, ale pak se samozřejmě dostanu i k tomu dungeon stopu. Takže jak už jste určitě víte, tak tady si můžete přepínat mezi úkolama a expedicema, co mi určitě. Jo, teďka máme expedice, máme tady horká touha po mase a uhašený oheň, to mě teda moc nezajímá, taky zajímá spíš ty questy, protože se chci podívat, jaký mi to nalosoval quest. Ano, máme tady hnedka 2,5 minutový quest na začátek, což je pro mě určitě výhodnější, jak si brzo ukážeme, a vlastně dokud mi budou padat dobrý questy, tak chci jet prostě questy. Tady na tomhletom levelu, dobrý questy na goldy. Teďka mi tady padly úplně garbage questy, prostě totální kedlubna, hnusná, nechceš ten quest, takže si chytře přepneš na expedice a máš tady expedice ty samý. Myslím, že horká toho pomase je ta jednodušší z nich, takže dáme to. Vůbec nevím, co se tady má dělat. Každé snědné neodstavené se salátko ti přinese hrdinství navíc. Jak můžeme získat salátko? Takže tady si vždycky tady máte ten quest, který potřebujete splnit a co za něj získáte a co za něj případně nezískáte, pokud to nesplníte. A tady máte potom vlastně vysvětlivku ke všem těm věcem. Joha, to je jenom sbírání salátek, ok. Vysvětlivku ke všem těm věcem, který vám tady padnou. Takže já beru salátko a teda bohužel jsme to dostali tady jenom jednu svíčku a zase vezmu studnu. Ale samozřejmě teďka už bych ideálně, protože jsem právě už jako vysoký level a XP mě zásadně nezajímají, chtěl bych brát klíče, protože můj vlastně úkol, tuplem když teďka se snažím tryhardit minimalizovat XP stouhy, tak vlastně není vůbec dodělat ty hvězdičky, ale samozřejmě je mít nejvíc goldů. Tady si vybírám v polovině mezi goldama a krystalama, hoši. Já nevím, jestli goldy nebo krystaly. Dáme si normálně to anketku, hned takhle ze startu, oslovte se publikum, zahájit průzkum. Tak, brali byste na vysokém levelu jen goldy nebo i krystaly? Výborný. Goldy. Jakože 2000 krystalů není vůbec málo, víš? O tom jde. Tak, hlasujme. Jsem zvědavý na vaše názory. Doufám, že iba v EU 8. Všude, boostede, všude. ano, akce na hobby bude. Ne, boostede, jo, to je ten creator code, teda creator code ne, ten samozřejmě znáte, ale legendární kód na legendární dungeon bude samozřejmě všude. Ichi, vítám tě. Dungeon to zase bude sranda klikat na těch mých postavách. Vrčáku, já se na to nemůžu dočkat, hlavně na ty PvP roomky, ty budou skvělý. Tomáši, dobrý večer, vítám tě. Už kdy ti přijdou kumpáni, kdo spíš kumpán, už ve čtvrtek nebo až v pátek do varů. Přesně, Gare, vůbec si to tady nemusím promovat, komunita si to odpromuje sama, díky moc, chlape. Hlavně, aby pod svícem nebyla největší tma a abys i ty používal ty kódy. 70% hlasuje goldy, jo? Tak to teda bych si možná vzal krystaly, ale dobře, dám na vás, pojedeme full goldy. Tak, tohle to asi chceme, že jo? A ano, jakože teďka nejedu maximalizaci tady těch bodů, jedu maximalizaci goldů a proto chci vzít klíč, abych pak mohl vzít truhlu, ze které získám ty goldy navíc. Tady kdybych vzal tady toho vepříka, tak mi tam padne jenom jakoby jedna volba enemáka, takže vezmu cokoliv jinýho, abych měl normálně velkou volbu. Doufal jsem v ten klíč, ale bohužel nepadl. Každopádně mám 3 prasátka, dostal jsem 3x3 body, to se tam bylo napsané, 45 bodů, mám maximální odměnu i v případě expů. Takže easy business. A teďka mě zajímá, mimochodem za 25 minut 110 milionů goldů, což je v zásadě
10 2,5minutových questů, takže 110 děleno 10, protože 25 minut děleno 2,5 je, že jo, 10. Jo. A vyšlo mi 11 milionů, to znamená, že tady za tu expedici na svým levelu dostávám dostávám vždycky 11, přibližně 11 milionů goldů za 2,5 minuty, přepočteno na 2,5 minuty. To znamená, že pro mě jsou 2,5 minutové questy z 16,5 milionama goldů, případně víc, furt lepší. Ale bohužel, tím, že tady přepínám, už se teďka questy neprotáčí, dobrý vědět, každopádně podíváme se pak ještě, až budeme pít pivo po pivu, jestli to tak funguje nebo ne, každopádně během toho už to nefunguje. Dobrý vědět. Tak, ukončíme hlasování, vyhráli goldy, ať nám to tady nestraší. Amstafe, čauvec, vítám tě. Ta je jedno, Dominiku. Eluxer, dobrý večer, Revelene, taky tě vítám, čauvec. Krystale k ničemu, dobře, Adame, hlavně když už mám 20x vylepšený itemy všechny, tak nezbývá mi nic než souhlasit, jedině goldy, dobrá hoši, dám na vás, už půjdu jenom goldy, bezejmenko, vyjde na streamu, čauvec. Plánuješ nějaký další char v blízké době, nebo ti to zatím začí? Davide, uvidíme, jak moc se tady bude muset overfinkovat ta expedice, ale myslím si, že mi to zatím docela stačí. Plánuješ jo, to jsem teďka přečetl, dobře, Davide. Dokdy plánuješ dneska streamet? Hele, fík dojde v pátek, okej. Tyjo, ale jestli tam bude až do pondělí, tak to teda budete, do toho stínete hodně, to vám docela závidím. Já budu vždycky tak 6 hodin v práci, pak si půjdu někam na trip, někam na výlet, pokud mě neskolí tady ta rýmička, která se mě pokouší. A večer samozřejmě streamet z legendárního podzemka každý den. A v neděli drank stream, kdybyste náhodou s Vandou nevěděli, co v neděli dělat, tak můžete zapnout stream a můžete klasat se mnou, protože já tady hodlám rozložit na prvočinitele, na molekuly. Ano, zítra už bude akce na hobby na webshopu, ano. I event by měl začít už zítra. Babarogo, vítám tě na streamu, čavec. Plus truhly, ano, teďka mi teda žádný truhly nepadly, plus truhly, to je důležitý zohlednit. Tak jo, máme tady fontánu, tam myslím není úplně good, takže jsem to... Jo, tak kdyby náhodou jste nevěděli, tak jsem vzal expedici na zbytek touhy. Ale nebojte, naštěstí se odměny škálujou, takže tím pádem je pro mě teďka by bylo úplně ideální brát co nejvíc těch truhel. Kámo, to mě to vůbec nezajímá, já chci, ano, truhlu, protože se mi tady naškálují ty goldy, 64 milionů navíc, dej mi a pojď ještě, dáme si, myslím, že maximálně za expedici můžete mít dvě truhly. Tohle by mi dalo hodně žrádla, ale to je mi teďka úplně jedno, samozřejmě, bereme goldy, viděli jste, že mi to dalo trojnásobek goldů, co předtím, a já tajně doufám ještě v jednu malou truhličku, takže dalších 64 milionů goldů a další truhla už bohužel neproběhne. To, že jsem nesplnil quest, mě vůbec nezajímá, i takhle dostanu vlastně nějaký body navíc, což mi dá vlastně jenom expy navíc, což mě v zásadě nezajímá, nebo spíš bych je spíš jako nechtěl. 321 milionů expů, ty vole, to ani nebudu počítat, ale jo, spočítáme si tohle, 321 plus, kolik tam bylo z toho, 64 plus 64 struhel, to je 450 a trvalo to 75, tak dáme prostě 70, ne počkej, 75 minut, děleno 2,5, ne, dobře, dáme prostě na minutu, takže na minutu 6 milionů goldů za minutu krát 2,5, to je průměrně 15 milionů goldů na 2,5 minutový quest. To znamená, že se asi fakt tady na těchto high levelech vyplatí ta expedice prostě a vůbec nad tím nepřemýšlet. To je hustý. Ale co chceme zkusit samozřejmě, je dát si úkolí na místo expedic, dát si pivko a teď tam jsou už jiný questy, takže teoreticky kdo chce, tak může takhle pít pivko po pivku, když mu tam padnou dobrý questy, tak dostane prostě nějaký gold navíc z toho a jakmile mu prostě padnou už tohle, to je prostě špatný quest, normálně bych si řekl před expedicema, o bože, 16,5 milionů goldů za 5-minutový quest, to není zase tak špatný, ale teďka si prostě přepnu na expedice a dojedu si to jedno pivko prostě přes expedici, jak pán. A samozřejmě ještě, normálně byste chtěli plnit questy, ale to si samozřejmě ukážeme na dalších postavách, ale tady jedu maximalizaci goldů a jediný, co mě zajímá, tak jsou prostě truhličky. Takže nic víc mě fakt jako netankuje, naopak bych se mohl snažit. Teďka si teda asi vezmu ty krystaly. Viděli jste, že těch krystalů bylo méně, protože nespotřebovávám 25 touhy, ale jenom 17,5, takže se ty odměny opravdu škálujou na základě toho, kolik touhy odjezdíte. No a teďka už jsem vlastně dal dvě truhly, takže tady prostě jenom něco poklikám. Vůbec mě nezajímá, že mám málo bodů, protože stejně nechci žádný XP navíc, protože potřebujeme tryhardit. Aby jsme vzali s tím Judia, že jo, podle 600, teďka naopak těch questů dostáváme ještě mnohem víc než obvykle a
A tak, takže tohle to je, a ještě k tomu dostávám 10 milionový itemy, což je úplně insane. Takže tohle to je cesta, jak bych to hrál na levelech 530 a víc. Na tom třeba levelu 530, 550 ještě můžete jakoby tryhardy i ty expy, nejenom ty truhly, aby, protože tam třeba ještě nějaký expy dostáváte, ale tady na tom high levelu je to fakt už úplně jedno a normálně bych to prostě, vůbec bych ty questy ani neplnil, nebo jako samozřejmě, když vám to vyjde, tak je, samozřejmě plňte vy, kteří netryhardíte prostě co nejvíc goldů za co nejméně expů, ale je to v zásadě jedno už, protože těch expů dostáváte prostě hrozně málo. Tu kokos, tak a vůbec nestíhám. Hele, Aleši, to nevím, jestli to náhodou není hoax, každopádně podíváme se na to. Nejvíc cením expedici v tom, že když není nála, tak tam hodím expedici za 100 a během 2 minut mám odklikanou všechno touhu a mnohem efektivněji, než kdybych to enteroval. Přesně, Eluxore, přesně tak. A v zásadě na těch vysokých levelech se ti to i vyplatí, ta expedice. Samozřejmě, tady fakt říkám, můžeš nahnat prostě pár goldů navíc, ale prostě kolikrát ti tam padne dobrý quest, jo, takže dá se nahnat, dá se takhle jakoby optimalizovat ještě víc, ale obzvláště, když se vám potom jakoby povede, no tak to je skvělý, když se vám povede chytnout nějaký ty truhly, tak těch goldů máte v podstatě úplně stejně z té expedice, takže se stal tryhardem. To bysto, děkuju moc za podporu, vítej rovnou mezi tryhardy, díky moc, chlape. A Marine, ano, za chvilku 12 měsíců, bude novej frček, 7. dubna, kdy bude první stream po 7. dubnu? Já jsem asi členství pustil, myslím, 12. dubna. Zkrátka už brzo budou zcela nové frčky, bohužel už mi to nevyjde na, bohužel, minus 6 bodů, ha! Bohužel už mi to nevyšlo na žádnou truhlu, ale nevadí. Tak, nechte mě prosím vás dočíst chat. Ano, event už od zítra. Expedice, Leo, mám na to video, podívej se na poslední video, teďka co jsem vydal, a v popisku toho videa je odkaz ještě na jiný video, a tam vysvětlím, co jsou expedice. Je to jiný způsob, jak odehrávat touhu, v mnoha případech efektivnější. Tak, prostě klasika, kde bych chtěl optimalizovat, tak tady kliknu questy. Tohle by se teoreticky dalo vzít, je to takový šul nul, tohleto si myslím, že je rozhodně lepší quest. A no podívejte, jak mi to tady krásně, teďka mi to tam moc krásně nepopadalo, ale furt si myslím, že ten 2,5 minutový je lepší. Michal, ty jsi bláznos. M1CHA, to je blázen. Obdaroval Eluxor členstvím Tieru Trihard. Dezolat, toho jsem tady v životě neviděl snad psát. M1CHAL obdaroval Galamangam členstvím Tieru Trihard. Wow. M1CHAL obdaroval Dezolat členstvím Tieru Trihard. Díky moc, chlapa, díky moc. M1CHAL obdaroval Jendy s členstvím Tieru Trihard. Už ještě dva. M1CHAL obdaroval Patrik Kubíček členstvím Tieru Trihard. M1CH... Jsem rád, že všude se na nás zvalí ty informace, že AI nás zahubí, že kámo, budeme konzumovat se stal tryhardem. Jenom AI content a nic jinýho. Kámo, AI neumí ani přečíst Michalův Nix. Dalamandem se stal tryhardem. Michalův Nick správně, kolik vás kluci ještě? Dezolát se stal tryhardem. On to čte znova? Tak jsi úplně dementní. Se stal tryhardem. Tak máme klid. Dobrý. Sorry. Ach jo. Tak mi to ujelo. Jasně, Gare, vůbec to nemusíš hrotit, jeď to přes expedici, já tady jenom ukazuju možnosti, jak se to jako dá jet, pokud bys z toho fakt chtěl vycimovat o pár goldů víc, ale prostě ne o moc. Ale mě ti tady jako, tady ta odměna ti vlastně padne pořád stejná uprostřed, tak ono to není moc z toho celkovýho množství goldů, který dostáváš, ale, a výborně, máme klíček, super, a další už mi ani nestihne padnout. A, jupa, padla, výborně. Nice. Zdá se mi to, nebo goldy z té truhly se neškálujou? Že dostanu 11 milionů goldů vždycky. Wait a second, to je docela zajímavý. Hey, sorry, že teďka nečtu každou zprávu, ale prostě jsem taky ještě ve stádiu objevování. Takže nerad bych vám tady podával nějaké nepravdivé informace, tak se nad tím snažím aspoň trošku přemýšlet. A bohužel mi to bere víc mozkový kapacity, než bych si přál.
Můžu prosím truhlu, tej mi to klidně, vůbec mě to nezajímá. A ok, tak... Počkej, to je... Ne, to je ten quest uprostřed. A tady mám 11,1. Ne, ok, dobře. Dobře, truhly se škálují, ale ten vlastně... ta odměna uprostřed v případě goldu je furt stejná, nebo v případě dostanete mazlíčkovský žrádlo, což jako je minimální podíl z toho, co z té expedice dostáváte, takže to není zase tak důležitý. A do toho ještě item za 10 mega, já jsem vám to říkal v tom dnešním videu, totálně to breakne hru, protože to, kolik goldu navíc dostáváte na těch vysokých levelech je úplně šílený a hlavně, a i na nízkých levelech, a hlavně vypadá to zatím, že ty odměny se neškálujou, nebo takhle, že ty odměny se škálujou dál i po levelu 632, prosím vás, jestli tady máte někdo level 632 a víc, napište mi, kolik jste dostali, pokud si to pamatujete, kolik jste dostali z 20 nebo do 25 minutové expedice goldů, prostě těch goldů na konci, bez truhel, protože co jsem zatím pochytil od některých hráčů, tak to vypadá, že na levelu 632 není limit, což by bylo totálně game changing. Což by mě potom štvalo, že bych sem skipoval všechny ty free levely kvůli Diovi, protože teďka jako budu na tom strašně prodělávat. Ale pokud budu strašně prodělávat do levelu 632, tak to mi nevadí, ale pokud bych prodělával už do konce věku, tak to bych možná tu taktiku zpětně trošku přehodnotil, no. Tak jo. Ano, přepínání přímo v hospodě Dominiku, anebo mít tady prostě dvě možnosti. Souhlasím, bylo by to mnohem jednodušší. No jasně, Lukáši, padne ti méně itemů, ale prodají se za víc, takže... A navíc, když ti budeš brát, jako budeš brát jenom ty itemy z expedice, tak si je budeš moct v zásadě všechny schladovat a pak je proplachovat čarodejnici. Když to tady v questech ti sice padá víc itemů, ale některý jsou třeba jenom za mega a půl, nebo mega a čtvrt, takže ty pak rovnou vyhazuješ a vůbec ti pak nejdou k čarodejnici, takže to je taky faktor docela. OK, Marine, tak to mám radost. I u Gilmáka si dostal, jo? Ok, tak to se ti hezky daří, gratuluju. Kdo rozdával u Gilmáka? Protože Gilmák nestreamoval, ne? A já nevím, jestli jde rozdávat členství mimo streamy a premiéry, myslím, že ne. Každopádně gratulka. Je lepší touha? Ne, není lepší touha, kde jste na tom... zatím se bavíme o levelech vysokých. 530+, jo? Pro levely 530+, je expedice lepší. Jediný, co můžete udělat, je... Že vždycky po tom, co si jako vypijete pivo, tak se podíváte, jaký vám tam nalosuje questy. Pokud máte 2,5-minutový dobrý quest na goldy, můžete vzít ten quest, dokud vám padají dobrý questy, berete questy, jakmile přestanou padat questy, berete expedici. Tak, druhá krásně, nějaký goldy navíc, to si samozřejmě dám líbit, 17,5 milionů, to je krásný, nádherný, fanfárový, doufám, že vypadne ještě jedna, ok, samozřejmě berem goldy, když už jsem teďka poučen od chatu, ano, krásně, truhlíčka, a pojď mi ještě jednu, oho, no jo, hele, je zaplý zpětný přehrávání, nemohl by se někdo podívat, třeba takový Denis proaktivní nebo někdo takovej, kolik jsem měl goldů předtím, než jsem šel tu expedici. A to pozor, ještě do toho nebudem počítat ty itemy za 10 mega, protože to se k tomu taky musí připočíst. Tak, jakože ano, je to mega otrovný, nemusí to dělat, protože zas tak moc vám to nepomůže, jako ruku na srdce, ale... Kdybyste pak jako chtěli hodně tryhardit, tak možná pár goldíků navíc vám to hodí. Hele, Michale, to radši je smutý krystaly. Ono jako 2000 krystalů fakt není málo. Výborně, klíček. Vezme mrtvolku, není problém. Goldy samozřejmě. A škálují se teda i ty goldy v té odměně, tak se omlouvám, to jsem si špatně všiml, to jsem vás málem deziluzoval. Ano, jsem vám řekl špatný info, bohužel druhá neklapla. Škálují se ty odměny prostě všechny. Ale samozřejmě třeba nejen mazlíčkovský žrádlo, takže teoreticky můžete odehrát jakoby quest na 2,5 minuty dobrý, tam vám padne mazlíčkovský žrádlo, a pak vám může padnout ještě jedno mazlíčkovský žrádlo během expedice, takže máte vlastně dvě. Škálují se jenom ty odměny, které se dají jakoby přepočítávat kvantitativně, to prostě jak v elevátoru, když vám prostě sušenka
sice přidává jenom 10% lootu, ale dávám automaticky jedno žrádlo navíc. Tady dostanete automaticky prostě jedno krmení, ale zase prostě vydělám tam jako milion, je to prostě otravný, asi to nevyplatí, ale teoreticky, když by někdo chtěl fakt tryhardit každý gold a vím, že takový jsou, tak tady na tom vysokým levelu to dává smysl. Pozor, je možný, že v určitým levelu, třeba na tom levelu 630, už vám ta expedice bude dávat víc v poměru na 2,5 minuty, minimálně když budete mít obě dvě truhly, než ten samotný 2,5 minutový quest za 16,5 milionu goldů, takže v takovém případě už se vyplatí jenom ta expedice. Jakoby je to hard, no, je to prostě změna jak svině a já z toho mám teda jako velkou radost, protože je to update, který mi nikdo nepočítal a musím říct, že to jako funguje velmi dobře, takže tady play musíme dát malej bezvýznamný shoutout, že tohle to fakt jako uvidíme, jak to změní tu hru, ty vole, vážně mi nepadne ani jedna bedna, jo, tak to mám teda radost, no, hlavně, že mám XP. Nechci XP! Je to jak runy, přesně tak, přesně, ach, podívej na to, a jako když ti padne zbraň, kterou rovnou můžeš hodit k čarodce za 20 milionů, takzvaně na Chikonyho. Začátek streamu 28664, takže už teďka máme 1,5 miliardy a to mám ještě 4 piva. Kámo, tak to je šílený, to je prostě extrém. Jako 1,5 miliardy jenom z touhy jsem normálně neměl ani během gold eventu. Tak to je crazy jak svině. No, tak když jako padnou dva 2,5-minutový questy na maximální goldy, tak to jako trošku boostne, ale jak říkám prostě, to je fakt jenom pro ty největší tryhardy na goldy a mě samotnému, když se prostě nebude chtít, nebo když budu prostě někde pryč, ne v Brně, nebudu mít čas, nebo se prostě k touze dostanu někdy večer, tak tam normálně prostě prdnu 3 100-minutový expedice a jako prdím na to, úplně ruku na srdce, jo, ale pokud by někdo fakt chtěl, tak je možnost ty goldy ještě minimálně tady v tom rozmezí levelu 530 řekněme, až 630, nebo 620, trošku boostnout. Tutoriál Yoko Ono bude až to jako pořádně navnímám. Nerad bych to uspěchal. Ale jako pokud tady dneska budeš na streamu až do konce, tak si myslím, že to navnímáš dost. Yoko Ono, Nevím, a na levelu 470, pokud si nejel Dungeon Stop, tak už bych normálně přepnul na goldy. Ale jel bych asi od levelu 470 bych jel na goldy, a to si musíš, hele, já to nemám v hlavě, musíš si sám vypočítat prostě, jestli když ti padne dobrý quest, jestli se ti vyplatí na goldy víc než expedice, a pak podle toho, jaký ti budou padat questy, tak buď budeš dělat questy nebo expedice. Já to nemám v hlavě ty čísla všechny, kolik na jakým levelu můžeš mít maximálně goldů z questu, takže to si musíš přepočítat sám, dělal bych to úplně stejně, jak to dělám já tady prostě. Když ti padne takovýhle, nebo ekvivalentně dobrý quest na goldy, dělal bych rozhodně na goldy od toho levelu a pokud ti padne dobrý quest na goldy, tak bych ho vzal, pokud ne, předměš na expedici a seš vysmáte jak lečo. Prostě goldy for the life, goldy chceme všichni a ideálně truhly. Truhly jsou meta, nějaký questy tady, samozřejmě já pak budu muset jet, že jo, na EU5 a EU8, to si ukážeme, ale teďka prostě tady na té postavě bohužel už mi nepadly další, takže já tady furt se snažím jakoby jet ty questy, teď to jedu, hele, pro všechny jako hráči na levelu 400 a na levelu 500 a minus, to jedu úplně, jak úplně jantar, jo, fakt prostě schválně nedělám ty questy, ale vydržte ještě chvíli, jakmile budeme na jiný postavě, tak já se budu snažit dělat oboje, budu se snažit maximalizovat expy, takže tam už to prostě bude o tom, jet ty úkoly a podíváme se na to, jak je plnit ideálně co nejlíp, taky si k tomu dáme nějaký tipy. Teďka jdu fakt jenom gold tryhard. Tardaf rozdával? Michal rozdával, Tardaf rozdával minule. Jo, tak to byl Tardaf, ano, správně. Dominiku, jak vidíš, tak já teďka piva po jednom dělám, ale prostě ten rozdíl je minimální a pokud to chceš mít touhu rychle za sebou a zlepší ti to prostě tvůj herní komfort, tak ušetří ti to hodiny a určitě to zlepší herní komfort, tak normálně bych to jel prostě tak, jak jsi zvyklý, tak tady prostě vše. Normálně minus, vůbec nic mě nezajímá, jaký body prostě, body jsou pro chudý, my chceme být bohatí, takže jedem goldy. A tady mám teda ještě poslední, mrknu na questy. Ah, ok, good.
Jako, dá se z toho třeba jako jeden stat denně navíc vyvařit, no, záleží, jestli vám to stojí. Ale hádám, že většině z vás, většinu času to za to stát nebude a prostě pojedete úplně logicky, jenom expedice. Proto jsem říkal v tom videu dnešním, že bych jel jenom expedice, protože to dává největší smysl, je to nejjednodušší rada. No, nějaký goldy byly. Nějaký goldy proběhly a tím pádem jsme vydělali jsme přes 2 miliardy jenom v goldech. A plus tam popadaly ještě ty itemy, asi 4. Takže další 40 megagoldů v itemech, to znamená prostě přes 2 miliardy za den. S tím, že Chosen One vydělává myslím 2,4 miliardy, takže ten rozdíl jako je obrovský, ale no je velký, no, ten rozdíl. A furt jsem se nedozvěděl, jestli je tam teda nějaký cap od levelu 632, kde už dostávají všichni hráči bez ohledu na level stejně, anebo jestli to furt škáluje výš a výš. Furt mi to jde nenapsal. Revlen tady na chatu, Garetus na chatu, oni se nepoklubí, kolik dostal 20, za 20 nebo 25 minut touhy, nebo v expedice goldu. Od jakého levelu myslíš, že hráč už pokročilý rok a jí vůbec nejde o level, jde o herní zkušenosti, o tom, jestli to hraje chytře nebo ne. Věřím, že já když si založím postavu a jsem level 20, tak jsem nesmírně pokročilý. Ego boost, zaškrtávám si, máme ho na streamu, splněno. Garde, promiň, že jsem předtím zignoroval tvoji zprávu, děkuju moc za gratulaci. Měl bych na tebe pár otázek, můžu tady na streamu, nebo to bude lepší tě napsat na Discordu. Hele, asi mi napiš na Discordu, protože... normálně bych ti řekl, napiš tady na streamu, ale teďka, jak se tady snažím soustředit na hru, a do toho ještě je vás tady asi víc než obvykle, ne, předpokládám. No, to už má 150, takže normálně bych ti řekl, že určitě tady, ale dneska uděláme výjimku a na všechno ti rád odpovím na Discordu, až budu v práci. Budu čekat na přiblížení se svým atomárně ostrým hrotem k mému vzorku ve skenovacím tunelovacím mikroskopu, tak ti rozhodně odpovím. Čau pane Rota, jsem po Dungeon Stopu, mám level 436, mám už ty klasický only gold. Jak po Dungeon... Tedy si, proč si ukončil Dungeon Stop na levelu 436, protože už ti to nebavilo? Já bych každému doporučil jet až do levelu 450 na XP. A na XP bych to jel... Na XP ještě musíš počkat hodinu, až to tady prozkoumám na dalších postavách a pak ti poradím, jestli jet na XP přes expedici nebo přes touhu, anebo nějaký mixture. Jasně, Dominiku, úplně v pohodě, však odměnili se škálu, takže není žádný problém. Akorát bude blbý, když ti prostě za těch 100 touhy nepadne třeba ani jedna truhla během té expedice, tak to jako ožilíš pár goldů, no. Ale ono to je jedno, jestli máš minus 10 bodů nebo 19. Pokud nemáš 20, tak prostě žádný XP bonus není. Ano, Matix Mane dá se prodat na levelu 632. To je prostě ten level, kde jednak dostanete za Gryfa 10 milionů, když koupíte, dostanete za Gryfa 10 milionů goldů, dostanete za prodaný Elík z Čarodějnice 10 milionů goldů. Na co není třeba cap, jsou hodiny. Za hodiny dostanete prostě třeba, když já tady vyberu hodiny, tady těch 10 hodin z kalendáře, tak za to mám třeba 15 milionů goldů. Ale i tam bude asi nějaký cap na tom levelu 632. Lambione, čauvec, vítám tě. Ježišgare, ono se to dá zkusit odklikat touhu tak, aby si mal 2,5 touhy a potom zkusit expedici, kolik získáš za těch 2,5 minuty. A není lepší to prostě jenom vydělit. Ale, dobře no, jako dá se, ale nechtěl jsem odjíždět touhu, když mi padaly špatný questy. Každopádně s 2 miliardama goldů denně si myslím, že to nám jako trošku urychlí toho stěnýho dia, co si budem. Jakože už ne o moc, protože už jsme před branami. A hlavně nám to urychlí skrz ty expy, protože rozhodně jsem byl schopný minimalizovat množství expů líp z questů, než z té expedice. Takže si myslím, že podle mě tak do měsíce a půl budeme jako ready na zdolávání, protože to expí mnohem víc, no. Ale to je fajn, to je jako v pohodě, já jakmile ho zdolám, tak už pak pojedu normálně maximální efektivitu. Takže tak.
Hele, tady si tak chviličku počkej, podíváme se na to, jestli se expedice vyplatí, když jedeš na expy. Já jsem level víceméně podobný, takže to bude platit pro nás oba. A rozhodně bych jel teda ještě na expy. Na goldy bych cvičnul nejdřív na levelu 450, mezi levelem 450 až 460, když už teda máš potom dungeon stopu. Hele, Maty Xmané, pro všechny hráče by bylo lepší, nebo ano, normálně by bylo lepší brát ty ovoce místo goldu, ale ne když máš maximální mazlíčky. Protože i když pak vyvařím ovoce, tak 5 kusů ovoce je 5 milionů goldů a když je vyvařím za těch jakoby za 10 kusů ovoce jeden elík, který prodám za 10 mega, tak to přepočtu vychází na jedno ovoce 1 milion goldů, takže 5 žrádel 5 milionů goldů a prostě z těch goldů si vyberu víc, že jo, z té odměny, takže tak. Kolik je za mága dobrý mít poměr inteligence a výdrže? Wolfer hrozně záleží na tom, na jakým levelu. Když seš třeba level 450, 470, 500, tak bych prostě furt jenom rašoval inteligenci. A jakmile už ti tam pak zbydou jenom podzemka, vlastně hospoda a hospoda a hora Olymp, tak pak bych to jel tak nějak. Abych měl vždycky třeba o 30 až 50 tisíc výdrže míň než inteligence, ale na druhou stranu, čím víc inteligence, tím lepší seš v elevátoru a výdrž tam vůbec nehraje roli, takže záleží na co se chceš specializovat, prostě mák je tak dobrá klása, pokud se teda bavíme o mágovi a ne o nějaký jiný kláse, že tam je prostě není jediná správná cesta, proto je prostě mák nejlepší klása ve hře, nebo nejzábavnější minimálně, protože neexistuje univerzální návod, takže enjoy mága, je to dobrá klása. Tyhle tady ty 10 milionový itemy, to je úplně pastva pro oči. Už se těším na společné narozky s naším buzerátorem cechu. Budeš tady svojí miči na drunk streamek, nebo jak to myslíš? OK. A kolik to je, Denisy? Nějakých 17-18 milionů, něco takovýho? Tak víš, odhadem, kolik si teď dostával 20 let za 322,5-5 minutový quest a už jen podle jednoho slepýho oka poznáš, že je to mnohem více. Yes. Jakože chápu, že tak třeba 70% lidí nesnáší matematiku, ale prostě tu středoškolskou, ne co středoškolskou, matematiku druhého stupně prostě potřebujete zapojit, pokud chcete hrát co nejefektivněji. Nemůžete být prostě Kugi, který vás bude držet za ručičku a radit vám úplně s každou ptákovitou s prominutím. Takže prejže, kde to v životě využiješ tu matematiku? V obchodě, však tam akorát mi řekne, kolik mám zaplatit a já jí to zaplatím kartou, nebude mi vracet drobný, proč bych uměl počítat? Aby si mohl spočítat, který quest je lepší, ty vole. Tohle by měly paní učitelky říkat, vole, na druhém stupni, proč se učit dělení třeba. No to možná není na druhém stupni, ale to je jedno. To je normálně. V komentářích na mě někdo vytáhl ty kokos normální rozdělení pravděpodobnosti a Luxor a ještě někdo myslí a já úplně ty vole hoši, tak pozor. Konečně se dostáváme do erudované diskuze, už jsem měl potřebu otevřít svoje skripta ze statistiky a začít to študovat. Naštěstí je nemám tady ve Vídni, mám je v Brně pořád, takže jsem se k tomu nedostal, ale taky jsem byl trošku zmaten, co si budem. Co je priorita v podsvětí? Extraktor duší. Extraktor chceš mít vždycky na úrovni srdce temnoty a pak gladiátora. Brilion goldu? Brilion. Jo, a Lampione, ještě větší prča by byla to pak vsadit u kostkaře všechno. Stinného dia se střelím do 550, Ladisi, ty ano, ale mě jde o to, že budu první na světě, kdo ho dá pod level 600, pak už si ho zalávejte, kdy chcete, ale já budu první. No hele, tak Wolfer, to bych ještě jel inteligenci. Jel bych inteligenci tak do 60 000 základ, pak bych dal asi výdrž na 30, pokud bys chtěl být jako fakt efektivní proti podzemkám. Ale do arény je to v zásadě jedno za mága a do elevátoru je lepší prostě full inteligenci. Takže, hele, asi podívej na to. Podívej se, jak to má rozložený Chosen, 300 na 100. Revenant to má 190 na 70. Sedl si Luke, to nic. Assassin to má
240 na 130, Nikolaj má 225 na 75, prostě mágové tady u nás v cechu minimálně rašou inteligenci. A já bych to doporučil taky, pak ta klása dostane ještě punc, ještě větší zábavnosti. Žádný speciální balíčky na hobičky nebudou, podle mě. Hobičky si kupuješ sám nebo je dostáváš, v Ladislavě většinu dostávám, ale například na EU8 teďka na legendárko si i nějaký dokoupím sám, protože jsem tady kucí jak kok poskypoval dům na úroveň 20. A už samozřejmě pokladnice 15, akademka 20, všecko max, takže ale prostě na legendárku bude potřeba dobít, protože bude show. Incoming, čavec. No nic, tak jdem na to. Hele, long story short, už jsem tady zatím levelem, kde máte maximum expů, už se mi to trošku snižuje. Aktuálně je pro mě dobrý quest, buď to prostě 6 milionů expů za 10 minut, nebo prostě když to vezmu na ty 2,5 minutový questy, 1,5 milionu expů za 10 minut. Takže my se tady samozřejmě podíváme, co mi to nalocuje za questy, na houby, podprůměrnej, lehce nadprůměrnej, takže vezmeme tady 2,5 minutovej. Na houby, Uvidíme. Tohle by byl nějaký 4,6 milionový quest za 10 minut, to znamená 9,2 milionů za 20 minut a krát čtvrtina, to je 2,3. Tohle by byl 11,5 milionový quest na 25 minut. Vidíte, vole, jak mi to počítá? Tak zjistím, že jsem se přepočítal a Elixir mi to vytmaví. Tak, a dáme si teda, a pozor, teď, ježiš, počkej, ježiš. Dáme gambu? A ne, já vám to chci ukázat, ale čarodějnice je prostě úplně na huby. Co dělá čarodka? Na hovno. No, tak tam tohle. Ježiš, to bude průser. Kde je čarodka? Jo, ok, kotlík. Dobře. Ok, dobrý, mám naději. Jako je to úplně na houby, co mi tady teďka padá, ta čarodka je fakt na houby quest. Tady rozhodně vezmu žrádlo, tady na nízkých levelech, kde nemáte maximální mazli, bych rozhodně bral vždycky žrádlo. OK, máme čarodku. Ty vole, co teď? Jo, počkej, tohle to potřebuji jasně, abych měl tamto. A tady jedu samozřejmě full XP, takže beru čarodku. A mám ještě plus 5. Kolik dostanu za draka, když tak? Jo, počkej, to je 10, ty vole, kurva. Musím doufat, že mi tam padne tady tohleto. OK, čarodka je hodně špatná, to znamená, mám akorát 15% bonus k expům a to mi dá 10,1 milionu. Takže reálně ten quest je lepší. Tenhle quest je lepší. OK, takže beru tady quest, protože questy mi to teďka už nemění. A pokračujeme v krasojízdě. Tohle je rozhodně lepší quest v přepočtu. Tohle je rozhodně lepší quest v přepočtu. Tohle je takový šul nul. 9 mega krát čtvrtina. No, i tohle se furt vyplatí, takže OK, Michale. Vypadá to, že když jsi dungeon stopu, tohle už je špatný, ale můžeme si schválně zkusit dát jednu expedici ještě. Tohle to už by mělo fungovat líp, rozhodně tohle chci. A tenhle ten quest se plní tak, že dám tady ohradu, tady druhou ohradu a tady za 25, super. Tohle si určitě vezmu, aby mi to boostlo nějaký, protože za každý tady ten wanted máte vlastně plus 10 bodů, pokud vám tam pak padne ten kostlivec. Teoreticky může truhlu, proč ne? OK, a teďka prosím toho kostlivce. Uf. Hroznej skem, ty vole. No, 11,4 milionu, no. A jako fakt prostě aspoň průměrný questy jsou asi lepší, no. Schválně teďka odejdu tohle. Schválně zkusím teďka vzít ten krátkej. Jako padne vám z toho méně žráda, to je jasný. No a teďka mi tam padly prostě tři úplně na houby questy, který rozhodně jet nechci, takže přepnu zpátky na expedici a dojedu si expedici. Jo, jasně, unicorn, dobrá tedy. Tak, rozhodně beru tohle. Můžu to vzít ještě jednou, OK, tak jo.
Asi si vezmu krystaly. Tohle. A jasně. Výborný. Vezmu si tohle, proč ne. Klíč a truhla? Ne, truhla nepadla, nevadí. Každopádně quest jsme splnili a tím pádem tady jsem na tom rozhodně expově vydělal. Zde jsem mám postavu 310 a ještě jsem nezažil legendárko, protože jsem hrál dávno. Máš nějakou radu, jak moc do toho investovat, když jsem převážně free to play? No, pokud jsi převážně free to play, tak bych do toho neinvestoval vůbec, jenom za free. Můžeš využít můj tutoriál, ale některé věci v něm jsou outdated, takže například bossové už mají vždycky jakoby, mají stabilní damage a neovlivňují obětní kameny. Ale jakoby na nějaký přehled základní o legendárku bych se rozhodně podíval na můj tutoriál. Ví to, nemám nejmenší tušení, ale není to problém toho serveru, určitě ne. Oni dali cap na 100 mega? Ne, Lampione, podle mě přes příkaz můžeš vsadit i více jak 10 mega, ne? Pojď, Lampione, já taky občas mluvím jak Lobotom. Hele, Fran, to teďka to zkoumáme. Vypadá to, že první 100 touhy je asi spíš lepší jet přes ty questy, ale potom tady můžeš vlastně pít pivo po pivu a vždycky se podíváš, jaký ti to jakoby nalosuje questy. Pro mě tohle je velmi dobrý quest na expy, tenhle ten je taky velmi dobrý na expy, takže ho vezmu. A jakmile mi tam prostě padne špatný na... Teďka mi tam třeba padly špatný questy už na expy, takže si přepnu na expedice a zbytek dojedu přes expedice. Tohle to mi dá plus 10, takže ale to teďka nemusím brát, na to mám ještě dost času. Důležitý je pozbírat toaleťáky, což máme, quest hotovej, krása. 32 nebo kolik, vezmeme si tady žrádlo, to rozhodně potěší. Tady si vezmu plus 2, ty vole. Jo, dobrý, ok, máme to hotový, krása a zaokrouhlíme to na 50 a vlastně dostal jsem kolik expů, dostal jsem 5,7 milionu, za kolik to bylo touhy, za 12,5? To není zas tak moc, ty vole, no. Jako vypadá to, že v Dungeon Stopu prostě, hlavně ty, pořád prostě je to přes, normálně přes touhu, akorát když tam fakt padnou špatný questy, když už dojíždíš prostě touhu, co máš. Schválně si to teďka, tohle je dobrý quest. Tady kdyby mi tam padly tři špatný questy, což mi padly v zásadě, tak teďka dáme na 2,5 minuty expedici. A teoreticky já z toho ještě vyvařím navíc, ty vole, ok. Vyvařím navíc 45. Wow. A quest je hotový během 5 kol. To je hodně hezký. Tady si vezmu asi krystaly, proč ne? A teďka si zkusíme ještě. No, to byl asi zbytečný vrat ten klíč. Jo, ok. A dalo mi to kolik expů? Jo, tak teďka se mi to třeba vyplatilo jet tu expedici. Takže není na to úplně jako jednoznačný tutoriál, no. Jako doufám, že Pokud se jako sledujete, jak to hraju a máte prostě nějaký přehled v té matematice a trošku to zvládáte počítat, tak vidíte, že většinu času se mi rozhodně vyplatí je to přes touhu, když chci maximalizovat expy, ale teďka třeba se mi víc vyplatilo dojet ten zbytek touhy přes expedici, protože mi tam padly špatné questy. Takže tady to přepínání je actually docela dobrá strategie. A pokud to budete dělat, tak to sice jako, no tohle jsou prostě zase nahoubí questy, jo? Hele, teďka, jenom dočtu chat, jenom zamyšlení. Tenhle quest má 3,5 mega expů. A pak by mi tam teoreticky by mi padl dobrý 5-minutový quest nakonec, tak by to bylo další 3 mega expů za 5-minutový quest, je takový maximum. Takže teďka bych z těch 15 touhy mohl získat 6,5 milionu expů takhle. A nebo bych mohl prostě tady vzít quest 5-minutový na mega a půl expů a pak kdyby mě padl dobrý 10-minutový, tak by to bylo až, který mi dá 6 mega expů, tak by to bylo až 7,5 mega expů. Ale já teďka přepnu na expedice, pokud odehraju to jak člověk, tak je jistota. Tak super, loop to tam, rozhodně tohle to chci, máme 20 bodů, to je krása. Co teďka? Když máme se rozehraný,
Počkej, ponožky, jo, tady mám, dostanu páreček, takže páreček chceme, vezmu si goldy, bylo by lepší žrádlo, ale nedá se svítit. Tak, skvělý, tohle jsou, že si nestihnu, co, zkompletovat. Ah, stihl jsem to, super. Tak, kolik jsem říkal, 7,5 mega expu, kdyby vyšla ta nejlepší strategie, a tady jsem dostal 6,8. Takže buď jsem mohl hrát gambu o to, jaké mi padne quest, anebo jsem si prostě vzal jistotu takovej jakoby velmi hezký výsledek. Fakt bych musel vzít ten 5-minutový quest se špatnýma expama a pak by musel padnout fakt strašně dobrý 10-minutový, abych dostal takovýhle expy, nebo o trošku lepší. A tady jsem to měl jistý, plus z toho mám víc goldů, plus jsem z toho ještě mohl dostat třeba žrádlo. Takže jo, přepínání, normálně bych to na prasáka, jo, nebo takhle. Když jste Dungeon Stopu, bych asi jel normálně přes questy a pak bych to zase jel pivo po pivu a pokud vám padnou dobrý questy, tak jeďte questy, pokud vám padnou špatný questy, tak prostě přepněte na expedici a vemte si prostě jistotu, jo, tady vidíte prostě krásný, nádherný quest, tohle vám expedice nikdy nedá v přepočtu. Ale teďka tady mám prostě špatný questy, buď si můžu zahrát gambu, tady kdybych vzal ten quest, tak mám 5 mega expů, 500 000 expů a pak mi tam mohlo padnout až 3 mega z 5-minutového questu. To znamená 3,5 mega, přitom úplně jako nejlepší konstelaci, když by mi přáli hvězdy. Místo toho já tady můžu vzít tohleto. A počkej, co já teďka chci? Já jsem klíč. Tohleto teďka chci. To co, všechny věci úplně na houby. Mohlo mi padnout i žrádlo, což mi teďka nepadlo. Každopádně to dopadne ještě úplně průserem, ne? Bez tak. Dobrý. Zkompletováno. Takže 3,5 mega mohlo být maximum a já jsem si vzal jistotu, což je 3,4. Takže jako kombinace expedice a touhy mi přijde jako nejlepší, pokud to fakt chcete optimalizovat. Wolfere, děkuji moc za podporu, vítej mezi Ekomastery, rozhodně pak mrkni na všechny videa speciální pro členy. Dáme si teďka chvilku pauzu, já přečtu konečně chat, nebo dočtu chat, a pokud chcete napsat, co, jaký z toho máte teďka pocity, tady po odehrání trochu touhy, tak dejte vědět. Čarodské stará žába to vůbec neber? No tak alternativa byla ještě horší. Nebo byla prostě dojet expedici na jednou. Aleši, no já nevím, kdo na to jako jak přišel. Já tomu nerozumím. Jako i už teďka mi ty expedice přijdou situačně velmi dobrý, i když jedeš na expy. Jako na goldy na vysokým levelu se o tom vůbec nemusím bavit. A situačně, jak se vám jako tady ukazuju, tak mi to přijde fajn i na expy. Takže nevím jako kdo s tím přišel, ale jako mi to docela funguje, no. Schválně se pak podíváme, až dostanu ty expy. OK, to by teoreticky mohlo fungovat. Nice, za 5. Tohle už je mi na houby. Dá mi tohle, tam tohle mi dá plus 10, takže mi chybí 3 body. Padnou mi, že jo? Dobrý. Nice. Zase jsem si vzal prostě jistotu. 200 instruktor, album, runa, očarování. Já nevím, co bys chtěl vyvařit jako víc za expy. Jako jestli to blbě počítá expedice, tak jak to chceš vědět? Jako máš tady všechny ty bonusy vypsaný a jestli tam nějaký z nich není započítaný, tak mě by prosím zajímalo, kdo na to jak přišel. OK, teoreticky se na to dá přijít tak, že bych sundal helmu a hele, OK, tak fajn, sundáme helmu a ověříme to, ale teďka fakt chci dočíst ten chat a pak si sundám helmu a uvidíme, jestli se mi množství expů z expedice změní nebo ne. Grmáku, čavec, ahoj. Přijde mi, že pokud jdeš na XP questy, pokud jdeš na Goldy expedice, možná je tam nějaká výjimka, ale většinou to tak platí. No Denisi, já teďka jako vidím, že když to kombinuju, tak těch expů můžu mít ještě víc. A do toho ještě nějaký bonusy, který dává expedice, hlavně víc mazničkovskýho žrádla a i víc goldů.
Hele Gilmáku, teďka to hnedka, omlouvám se, že teďka reaguješ se zpožděním, ale jako snažím se vysvětlovat, přemýšlet a zároveň číst i chat, takže vyzkoušíme to. Já mám z matiky průměr 3,5, tak to incomingu. Hele, jestli jsi nízký level, jeď questy, jestli jsi vysoký level, jeď expedici, já vůbec nad tím nepřemýšlej. S průměrem 3,5, to je špatné, to je špatné. Doufám, že jsi na střední, protože jsi teprve na základ. No, hádám, že jsi na střední. Jako kdybys byl na základce, měl takhle špatný průměr, tak na střední se z toho posereš, pokud nepůjdeš na uměleckou, jako sorry, ale that's life. Takže rozhodně, jakmile hoši máte z matiky na základce trojku, já vím, že většina z vás už je pracující lidi, ale kdyby tady náhodou byl někdo na základce ještě a měl z matiky trojku, tak začněte makat, protože v podstatě nemáte šanci vystudovat jakoukoliv dobrou školu střední, natož vysokou. Kamo, vysoká, když na chemii, no což hádám, že kdo nemá rád matiku, tak nepůjde na chemii, ale když v podstatě na všechno, na podnikatelskou a potřebuješ matiku. A to ne jen takhle dá, jako, takže už tak. Co brát místo posledního questu z každého, krom poslední piva expedici kvůli žrádlu? Záleží, jaký ti ten poslední quest padne, pokud je dobrý, a taky ne, vždycky ti v expedici padne žrádlo. Ale taky to dává smysl. Já jako vidíš, že já vlastně většinou tu expedici Sobole dojíždím, většinou tady tu touhu s Bilou dojíždím přes expedici, protože mi prostě v určitý moment tam padne quest, který nechci brát. Tady se vezmu tohle. Třeba teďka. Toto by bylo maximálně, tam bylo 4 miliony plus mega půl za 2,5 minutový, maximálně 5,5 milionu expů. Takže schválně, kolik se to vyvaříme a rovnou si jej vyzkoušíme, rovnou si jej přepočítáme, kolik dostanu expů za 2,5 minuty a pak zkusíme sundat ten. Vy víte, co mám na mysli, akorát já jsem zase dement a zapomínám na to. Tak, toaleťák, super, plus 20 a ještě tady krása. Mohl jsem si asi vzít tu truhlu, co? Možná, nevadí. Takhle máme jistý XP. Takže kolik to mohlo být dohromady? Už jsem to zapomněl. Každopádně jsem si skoro jistý, že tohle je víc. A dělá to teda 5,7 děleno 5, když to přepočtu na 2,5 minutový quest, to znamená 1,14 milionů na 2,5 minutový quest. Což je actually dobrý vědět tady to číslo. Ono se to samozřejmě bude měnit. A teďka teda, ještě ne. Ale tyva, to je hodně špatný, no. To je already hodně špatný. Tak, a dáme teda rovnou bez té helmy. A přepneme na ne zas tohle. Kámo, já to úplně nesnáším tady tohle. A abyste to na štěstí neviděli, ok. Mám správnou scénu zapluju. Tak, a jdem teda expedice chci. No tak, to bude skvělý. Jo, to je vlastně dostávám akorát, no, výborný, miluju. Co to jako je, kámo, ta čarodějnice? Co to je za skem? Ok, beru žrádlo. Ok, za 15. Dobrý, tady budu mít ještě plus 9. Truhla, co mi zbyde. Já to nedám, že jo? Jo, dám, uf. Dobrý. Good. A mám teda teďka kolik? Mám teďka 9,1 děleno, a to byly 20 minut, že jo, takže 1,14. Takže OK, teď to vypadá, že tam ten svitek nefunguje, ale pojďme to teda zkusit ještě jednou se sundanou helmou, protože až teďka mi tam nalosovala vlastně se nová expedice. Takže možná to tam ještě počítalo tu helmu, protože jsem měl předtím nasazenou. Nevím. Beru tohle. Beru goldy. Beru mrtvolu, no, co mi zbyde. Pošli, co? Kurva. To asi není dobrý, co? Čarod... Prosím! Te si mi někámo! Takže teďka zase musím rát v potaz to, že
Ježiš. Kolik to vůbec dává? Kámo. Jestli teďka kvůli vám dostávám méně expů, tak vás nemám rád. Tohle si vezmu. Dej mi ruku. Tenhle ten quest je fakt skvělej. Tohle je prostě bomba. Jako, to musím říct, že tohle je rozhodně S tier. Musím souhlasit. Tak, teďka tady nějak rychle doklikáme, třeba nějaká, OK, teď, no hlavně, že teďka mám prostě 56, že jo. No, výborný. 9,1, to je, aha, OK, to OK. OK, tak máte pravdu. Máte pravdu, nepočítá se tam bonus za očarování z helmy, hustý. Na druhou stranu, i tak jste viděli, že to v mnoha případech vychází líp, než ty questy, hlavně když vám tam pak padnou špatný, takže ano, máte pravdu, ale na věc to nic nemění a pokud to playa fixne, aby se tam počítalo, tak to bude jako ještě lepší a tím pádem tahle ta naše diskuze bude zbytečná, že jo. Tak. To nevím, Dominiku, to nevím. Problém se dovede, vítej, čověc. Hele, Gare, vůbec bych se nedivil, ale hele, já prostě u té hry dál přemýšlím, no, tohleto je krásná skulinka, jak z toho vytěžit víc, takže komu to bude stát za to, se s tím jako otravovat, tak na tom bude líp, a takhle to má být podle mě. Či oslíka chci, že jo? Tak, žrádlo klasicky, duhu chci, jasnačka, tohle bude víc těch, jasně, výborný, quest splněn, krása a quest splněn, to je pro nás vlastně zásadní a máme kolik? 6,8, si myslím, že docela jako dobrý, a tam byl vlastně, ok, teď jsem to posral, protože jsem mohl mít poslední quest z touhy. OK, teď jsem to pokazil. Tohle je vyložené na moje triko, tady jsem to pokazil já, protože takže to znamená úplně poslední, no, jakoby 10. a 11. pivo bych jel normálně přes questy, protože tam máte vlastně ještě bonus za poslední, za jakoby tady ten bonusový quest, který není limitovaný touhou. Takže tam jsem to pokazil, tam jsem rozhodně teďka měl to 10. pivo jet normálně přes questy. Sebastiáne, udělám na to návod, ale žádnou tabulku dělat nebudu, protože tabulka se prostě hrozně, tabulka záleží na level, jako hrozně moc na levelech, pro každý je to jiný, prostě tabulka by byla moc jednoduchá pro vás, pěkně si počítejte, zapalujte si u toho mozkový buňky. Jako hardé těch pár houbiček prostě, co ti padne z touhy, nevím, jestli to úplně argument, no. Ale na levelu 385 to vidíš jako stejně, hlavně těch prvních 100 touhy, když jdeš na expy, tak rozhodně bych to dal přes questy, no. OK, Aleši, tak díky moc za upozornění. Ale jako pokud to playa fixne a bude z toho ještě o 10% expů víc, tak už je to v zásadě jakoby už v zásadě bych možná jezdil jenom expedici. Nebo fakt, když vám tam padne extrémně dobrý quest na začátku, ale jinak expedici, no. Proč si nečavec? OK, no tak ale protože se pak zlepšil, ale lidi, kteří jako kašlou na matiku na základce a pak na ní kašlou na střední, tak mají většinou problém, jako vůbec se nechytají, no, ale good for you. Dare, já jsem říkal, ale já vás do toho nenutím, abyste takhle dělali přece. Já vás do toho přece vůbec nenutím. Mimochodem tady si šetřím tohleto, až si zkompletuju zítra snad už velikonočního mazlíčka z Tromochoda. A doufám, že mi tam pak padne děloželova a světloň rozhodně ne, a krabukul, a budu mít všechny mazlíčky už zkompletovaný vlastně 1. apríla, to by bylo krásný. Zuki, čuvec. Buď kamoš a vysvětli mi ten update plus, já to negomu. Jeď normálně questy. Ale pokud chceš ušetřit čas, tak jeď expedice. Víc v rychlosti ti to říct nemůžu. Je to moc komplikovaný. Už tady zapaluju buňky všem přítomným mozkový a
vzhledem k tomu, že počet diváků už klesá, tak si myslím, že jsem všechny už unavil. Ale jo, ano, měl to být update, který musíte schopni to uhodkat během 2 minut a já jsem z toho udělal 30 minut. Máte, to je dobrý point od Gareho, jinak vidíte, že goldů, nebo nevidíte, ale goldů jsem vydělal fakt hodně, plus mi padly ještě několik drahých itemů. Normálně bych jenom z toho měl třeba 150-180 megagoldů, takže goldů to dává rozhodně víc na všech levelech. Rozhodně na goldy to je dobrý. Ale bude to jako kumš, no, jak to hrát nejefektivněji, tady v tom dungeon stopu. Bude to chtít určitě jako mít to navnímaný, kolik dostáváte expů z touhy, kolik dostáváte z expedice a pokud to budete chtít hrát fakt nejefektivněji, tak to budete prostě muset měnit. A pokud budete chtít mít jenom pohodu, tak budete hrát prostě buď jedno, buď prostě nejjednoduchá poučka, jedeš na expy, jeď touhu, jedeš na goldy, jeď expedici. Jako nehledal bych na tom žádný složitosti, pokud prostě netryhardíte, pokud nejste v dungeon stopu. Kdo jede dungeon stop, tak prostě by tohle to měl dělat, protože jinak ten dungeon stop nedává moc smysl, když se nesnažíte jakoby maximalizovat svůj zisk expů. Vojto, čavec, vítám tě. Ano, Pazdelino, vyplatí, udělal jsem chybu. Gare, dej si, já si dám v neděli. Hele, pokud budeš v neděli doma, tak si počkej a dej si pak se mnou. Hopšupr, hele, na hopšupr prášok se zeptej démona. Démona, pro když jsme spolu čekali chvíli teda, nečekal jsem s ním až do 6 do rána, v Brně na vlak na Slovensko zpátky po pražském srazu, tak jsme zapadli do 7. nebe a bude si tam dal drink hopšupr prášok asi za 10, asi za 12 euro a bylo to hrozně hnusný a byl z toho hrozně smutný. Takže hopšupr prášok v 7. nebi, to je něco pro vás. Zítra i event je Luxury. Je Luxury budou. Vine, můžu a děkuju za ty titulky, pokud je tam doděláš. Ale ten tutoriál už není úplně aktuální, protože se hodně věcí změnilo. Teďka budou přidávat nový roomky a pár nových mechanik do toho legendárka. A hlavně ohledně bossů a to, kolik vlastně jim... kolik ti dávají damage, tak je teďka jiný. Už to nezávisí na obětních kamenech a to je docela podstatný, takže uvažuju, že na příští legendárko ten tutoriál přetočím, aktualizuju. A vysvětlím tam i ty všechny jakoby speciální dveře a aktualizuju to s těma obětníma kamenama. Ale jo, určitě to udělám. Ideálně mi napíšeš na Discordu, kdybych na to zapomněl po streamu, ale není problém, budu rád, když se to dostane i do zahraničí. Hele, tak jestli touhu jenom entruješ, tak normálně prostě klikni tu expedici za... Takhle ju klikni za... Ježiš, já jsem idiot, sorry. Takhle uklikni za 100 touhy a máš vystaráno během minuty. Easy business. Kdo chce šetřit čas, tak expedice je pro něj úplně spása. Ježíš, to je tohle. Kámo, tady ty questy nesnáším na té F16. Furt něco házet do vecka, nějaký epiky, kdo na to má furt myslet. Útočit beze zbraně, hledat si nekromanty, kraviny. Taký boomer ze mě promluvil, ne? Na tyhle sračky už jsem starý. Ježišmarja, to je špatný drahokam. Ježiš, ten je špatný. Ježiš, ten je špatný. Berte, vem si ho. Tak, Otovson. Takže další goldy ještě navíc. To je bomba. To je krása. No v píku tady bylo 180 lidí, teď je tady 135. A je tady jenom 43 lajků, takže bych poprosil trošku lásky. Tomu tady jak idiotsky půjdu na drahokamy, vole, aby mě padl aspoň jeden velký legendární drahokam předtím, než budu zdolávat ty poslední dvě podzemka a prostě nepadne mi ani prd, padl mi tady jeden malej a jeden střední, myslím. Tady tenhle. Já jsem smutný z toho. Já snad ty LEGO gemy full protočím, až protočím i ty legendární. Normál, ježišmarja, to zase bude kámo za dva vozíky.
Creator Code Google Display řeší všechny naše problémy, teda moje minimálně. A však teda rozhodně ne, ale problémy s houbama určitě. Díky, už tu spíme. Tak jo, vlčáku, tak dobrou noc. Mimochodem, kolik mi, vůbec jsem nekontroloval, kolik mi padlo toho žrádla, ale mám pocit, že je randál jak svině. Jako, kámo, ale fakt já to, hej, to, ježiš, to bude skvělý. Podle mě za chvíli budu ve stavu, že budu v každém elementu vylepšovat dva mazlíčky zároveň, protože toho žrádla padá fakt neuvěřitelně moc tý expedice. A rozhodně to budu brát radši než, úplně jsem to čekal. Tak jo, kdo ještě napíše, Denis, Tarda, pokud tady ještě je, všichni, pojďte zaspomovat zase na EU8, od toho jsem tady, na otravné okienko. Slovenské okienko. Ty úkos, kolik jsem mu vzal? Tak, tady nějaký... Kámo, co to je za polský procenta, že mi dá s hydrogesem 196. Člověk, který tryhardím, můžeš jít do prdele třeba? Co to je za polský procenta? Kámo! Hej, tak to se mi ještě nestalo, že bych nevyhrál aspoň 3 útoky. Tak to je skem. Ty vole. No jo vole, zapnou Twitch Drops. A mají procenta. Tak, musí mít nějakou pomoc, jo, jinak by mi vůbec nemohli konkurovat, to je jasný. To je samozřejmě klasika. A Eluxor, to tu ještě nebylo, podívej na ně, na nekromanta, to je bomba. Nice. Jo, Gare, na toho jsem zapomněl. Na Gareho bych málem zapomněl. Co ti přijde nuda, Sojmiči? Ty expedice? Jakoby... Reálně můžeš odjet, máš je odjetý za 2 minuty, nemusíš vzít touhu. Jako jestli tě doteďka by bylo nějak, jako vyžíval se z klikání touhy, tak... Feel free to do that. Ale pokud to bylo spíš jako otravný, tak... Máš to odehraný prostě za 2 minuty celou touhu a nestratíš zas tak moc, tak možná nestratíš vůbec nic na tvým levelu. Takže... Za mě fajn. Cilíčku, čověc. V pořádku, Davide, tak by to mělo být. Buď to dělat nějakou bohulivou domácí činnost u poslouchání streamu, anebo si hrát svoje hry. Rozhodně podporu. Já to měl stejně, když jsem ještě měl čas koukat na streamy, teďka už nemám. Indri, zareď. Trochu lásky k tomu umírání mozkových buněk, no jasně, já vás mám všechny rád. Hele kluci, ale... Nedělejte, já jsem špatný příklad, vykašlete se na mě, hrajte si to podle sebe a já pak budu opět levelu vyšší. Pojde. Dejte mi trošku šanci s tím Battlemagem, teďka teda s Battlemagem, s Demon Hunterem, ten, to bych měl dávat spíš šanci já ostatní, protože Demon Hunter je prostě nesmysl dobrý. Knight na to furt brečí, ale já si myslím, že Demon Hunter je jako... Tak kámo, to vidíš prostě. Top 3, pojďme tady seknout. Tady fréra má úplně nesmyslně víc statů. Pojďme ho posekat. Pojďme ukázat, kdo má kule. No jo, a pojď kryt. No, není potřeba, prosím tě, ani kryty. Krása, teď ještě o top 1. Kámo, podívej se, kolik ten vodec má statů prostě. Důl na drahokami na úrovni 100 bez tak. Ale já si s ním poradím, hoši. Já jsem strong Demon Hunter. Pojďme si to pro top 1, jak si taky zapojujeme v té mezinárodní aréně. Itane, já to pak hodím do kotle a elití prodám, ale až na levelu 632, protože, hej, mohl bych se třeba pohýlovat, protože tam mi to pak dá 10 mega goldu, maximum. Výborně! Ha! Ale nejsem top 1, fakt. Znova! Oh, počkej, tak toho si podám. Let's go. OK, hele, Bart taky má světlý momenty, jo? Neříkám nic. Come on, healuj se trošku. Dobře, tak asi ne, no.
Tak asi není tak OP. Ha! Nic, rušíme to tady. Nic jsem neřekl, ale obvykle to funguje, ale obvykle to funguje, na chvilku aspoň. Teďka jsme ustavili, že je... no ale pozor na něj. To je uvítačka krásná. Takže základní touhu těch prvních 100 určitě jet přes questy, když jste v dungeon stopu, nebo když prostě jdete na expy. A pak až přepnout, nebo pak až přepínat třeba na tu expedici, až máte prostě míň touhy. Protože long term asi jako, i když vám tam občas padne jako nějaký špatný quest, tak long term asi určitě máte, asi máte víc expů z té hospody, ale jak říkám, prostě když vám tam pak padnou špatný questy, třeba teďka to je ještě brzo, no, teďka je to asi ještě... A mi pak zbyde furt stejně 7,5 mega, teda 7,5 minuty, no, to je prostě špatný quest, no. To se vám v té expedici nestane, další špatný quest. No, teďka by, OK, kulatiny. Teďka by bylo určitě lepší, kdybych to vzal přes tu expedici. Ale to prostě vždycky víte až potom, no. Tak. A teďka už klasika. Mrkneš. Tohle je dobrý quest. Takže na expedici prdíš. Tohle je rozumný quest. Tohle stojí za ten risk. A tohle je dobrý quest. OK. Ale já stejně prostě tu expedici chceš jet kvůli tomu žrádlu, no. Jako určitý moment, takže... No, tohle je dobrý. Asi bychom měli jako otestovat, kolik tady vůbec tý expedice dostanou expů, ne? Ale rozhodně ne víc než tohle. OK. Tady teda musím říct, že mi zatím jako dekarta takzvaně. A padají mi fakt hezký questy. Teď to je třeba takový trošku slabší, je tohle zase silný quest. Tohle je taky silný quest, kámo, co to je? Já chci tady nějakou expedici, já chci trošku, taky chci dát trošku lásky. Dej mi tam teďka špatný samý quest, kámo, prostě padají dobrý questy, no, neuděláš nic. Když padají dobrý, ale teďka tam mám prostě podprůměrný, tak se pojďme podívat, jak to bude vypadat s expedicí. A třeba mi k tomu padne ještě nějaký mazlíčkovský žrádlo a bude to fajn. Mám si asi to valitáky. Klíč. To asi nechci, tohle si vezmu. Toaleťák si vezmu. Bohužel bez žrádla, no, to jsou teda odměny jako skvělý. Tohle si vezmu. Good. Nice. A padlo mi kolik? Expu. 1,2 milionu, takže dokonce ještě víc než 1,2 milionu expů za 2,5 minuty. Ty vogo, tak to jsem tam rozhodně určitě projel nějaký questy, které se mi nevyplatily. Třeba teďka. Protože za 10 minut je to 4,8 mega expů, že jo. A těžko by mi tam těch dalších 10 minut vynahradilo tady tyhle ty špatný questy, takže tady cokoliv je prostě pod 1,25 mega expů na 2,5 minuty je prostě na huby v zásadě. Tohle je easy, že? Tohle je jenom návnada, easy. Bum. Splníme quest, tak to máme hotový. Zase žádný mazlíčkovský žrádlo, děkuju. Tohle si vezmu. Dobrý, jsem se málem uklikl, ale v pohodě. A máme hotovo. Mám teda kolik? Mám 9,3. Což by mě musel, tam jsem měl, že jo, 3,9 mega expů za 10 minut, takže by mě tam pak musel padnout aspoň 5,4 megovej quest dohromady za těch 10 minut zbývajících, aby mě to aspoň jakoby dorovnalo tu expedici. Takže jenom prostě takovýhle questy brát, jinak ta expedice je fakt lepší. A to, jak ještě je nutný, tohle je takový podprůměrný, ale může mi tam padnout pak ještě lepší, což mi nepadl. Pořád věřím, že mi padne o trošku lepší a nepadl. Takže teďka už si to asi odjedu přes tu expedici, abych měl zase
abych měl šanci na žrádlo mazíčkovský. Ty vole. Tak nevím, jestli neudělal blbost. Si mazíčkovský žrádlo nepadá. OK, dobrý. Super. Doufal jsem v truhlu, že by mi mohla ještě padnout, ale nebo klíč a pak truhlu, ale nepadla. Jako XP to? Ne XP to špatně za mě. Sorry jako, ale přijde mi to dost v pohodě. I bez toho očarování. Proxy ne, to by ne... To, a hlavně to dáváš víc goldů a ty... A ty item, no, počkej, itemy tady mám sami špatný, kromě ty zbraně. Píško, to je čověc. Já myslím, že na tom není co nerfnout. Nebo uvidíme jako na těch vysokých levelech, no. A tohle mi teda jako... Takhle na tom noťasu mě to baví. Jo, teďka mám prostě úplně na houby questy, takže to úplně jako vzdávám to klikat přes questy a jdu normálně expedici. Jsem si skoro jistý, že se mi to vyplatí víc. Vezmem klíček, vezmem tohle. Tohle si... Asi, to je to asi jistější, než brát ten quest. OK, tak není. Kolik tohle dává? Plus 10. No a radši vezmu, na jistotu. Bait vzít můžu. Aha, to už byl konec. Jsem doufal, že tak pak budu mít ještě jednu jistotu. No. Jako... Kombinovat to, no. Já vím, že byste chtěli jako jednoduchou odpověď na zdánlivě jednoduchý problém, ale není tak jednoduchý, no. Teďka jsem třeba měl jít expedici, protože jsem měl šanci ještě na mazlíčkovský žrádlo z ní. A k expedici by to vyšlo na stejno. Teďka samozřejmě expedici už jet nechci, už jsem poučený, protože tady už je, že jo, bonus za poslední quest. Přesně teďka. Zahrajem si gambu, vezmu tenhle ten quest a doufám, že mi tam pak padne jako poslední ještě lepší, což mi padlo zásadně lepší, takže jsem vydělal. A tady už taky expedici nechci jet, protože i tady je bonusovej tady ten poslední úkol je v podstatě bonusovej. Vezmu 10 minut a padne mi tam dobro. Jako... Je to fajn, nestěžuju si, je to docela v pohodě. Jako, jestli jste přišli na ten stream, abych vám řekl jednoduchou poučku, jestli je lepší expedice nebo touha, tak vám říkám, že nejlepší je to kombinovat. Je to samozřejmě nejotravnější, ta expedice má potenciál, že vám ušetří spoustu času, což tahle ta metoda vám neušetří vůbec nic, ale buď budete mít z toho víc expů nebo víc goldů, takže je to komplikovaný. Mazlíčka nám takhle. Jestli budu tady jezdit hodně expedice, minimálně jakoby na dokončování té touhy, tak si myslím, že budu schopný hrát dva mazlíčky, vylepšovat dva mazlíčky zároveň. Tady si dám ryboheně, peklobice, jakmile ho odemknu za portál. Tady jsem se teďka kámo zasek asi na 2 týdny v tom portálu, tady na tom 48. to je hrozný peklo. Tady to mám jasný, tady vylepšuju tyhle ty dva. Tady vylepšuju jednorožně, jakmile budu mít víc žrádla, tak začnu i ryťozáři vylepšovat a pak samozřejmě i tohle z toho. Na apríla, tohle toho ještě dlouho ne, pokud mi nepadne z eventu. V zemi je to jasný, v ohni jsem to teďka říkal a ve vodě budu ještě děloželivu vylepšovat, jakmile mi padne. Tyhle ti dva, a vlastně ne, houby, Tritonce budu vylepšovat, jakmile mi padne z města Intrik a peře Johada dovylepšuju na 200 souběžně, protože žrádla mám dost. Matano bohužel není, jedině tak, že prostě tady si klikneš na, no, dáš si prostě random pozici a budeš, no, možná ještě nižší,
40 tisíc a budeš hledat, který hráč tam prostě levelově nesedí. Kdyby tady byl nějaký level třeba 65, tak je dost pravděpodobně bez věcí. Včera jsem masil AutoCAD, dneska masím City Skylines zase, mám k tomu streamit aspoň na poslouchání. Kámo, City Skylines, to jsem si hrozně chtěl někdy zahrát, ale nějak jsem se k tomu nedostal nikdy. Hrál jsem maximálně to, SimCity 5. To byla hra s obrovským potenciálem, ale úplně mu nějak zabili. Budeš si dovolenou legendárko? Ty kokos. Hele, Xeričku, já si myslím, že jsem to docela rozhřešil, akorát podle mě, pokud pojedeš čistě touhu a čistě expedici, tak uděláš víc expů na touze, ale jak jsem teďka se snažil ukázat, tak nejlepší je to kombinovat v tom, jakoby na konci touhy tý jakoby nultý, kterou máte hnedka jako od začátku dne, a pak prostě pít pivo po jednom a switchovat podle toho, jaký vám padají questy, no. S čímž aj můžete nafarmit hodně žrádla skrz tu expedici, když během, jakože když prostě poslední minutky aspoň dojedete právě přes tu expedici, no. Hele, Piško, to je, ukazoval jsem to na F16 a jel bych hlavní expedici a jenom bych se vždycky podíval, jestli tam nenalosuje nějaký fakt jako skvělej goldový quest na začátek, a pokud ne, tak bych jel expedici. Je to na goldy fakt dobrý. No, tak to je Piu Piu Gane úplně insane, na level 470, to rozhodně. Hezky. Vexy, nevím, nehraju free to play, to si musíte jakoby rozmyslet vy. Jestli vám ta jedna houba. Rozhodně bych jel první quest denně touhu, aby z toho dostal tu jednu houbu. A jestli ti pak ta průměrně jedna další houba za 100 touhy za to stojí, tak jeď normálně touhu, no. Tak jako uvidíme, jak to bude s Gold Eventem, jo? Jako jestli tam nebude žádný cap na goldy přes Gold Event, tak nemá jako, to jako vůbec nemá cenu jezdit prostě život touhu. Absolutně ne, protože to úplně, to bude jako Gold Event přes expedici, pokud tam nebude žádný cap, to bude úplně insane, to bude reálně pětkrát víc. Já jsem viděl 2 miliardy na S15 za tu touhu, něco málo přes 2 miliardy. Takže 5x víc je 10 miliard, chápeš to, 1000 statů za jeden gold eventový den, tam musí být nějaký cap, kámo. Tam musí být nějaký limit, protože jestli nebude, tak to úplně rozbije tu hru. Jako sorry, ale mít vole přes 3000 statů naklikaných za 3 dny gold eventu, ty vole, to nejde. Nebo jako jde, ale v tom případě budou muset začít sypat podzemka z rukávu, protože to tu hru urychlí ještě víc než správce arény. Ale jako jsou to zajímavé věci. Žijeme v zajímavé době, vážení. Hrajeme v zajímavé době. Ano, 1800. To je něco podobného, akorát z technický revoluce. Čus, Kugidlo, nakonec streamu jako vždy. Norde je hličí, máš to zmáklý, stejně jako někteří jsou tady na kempení první minutu streamu, tak ty úplně pravidelně chodíš vždycky nakonec, no. Dobrý večer, přeju. Starý, tebe taky, čověc. Tahle hra se snad nedá hrát free to play, ale dá, akorát pak nesmíš podléhat těm svodům streamerů, navíc ještě dotovaných. Chci brát klíče a bedny na úkor hvězd. Hele, na levelu 520, to Piško, to je ještě jako hodně sporný, ale já bych řekl, že jo. Ideální je, jako když můžeš ten quest splnit a mít maximální XP bonus, tak bych asi tu bednu oželel, ale pokud je to prostě volba mezi dvěma bednama, nebo takhle. Vždycky bych se snažil mít třeba aspoň jako 30 bodů.
A pokud tam máš u toho možnost získat jednu nebo dokonce dvě bedny, tak je to prostě plus. Asi bych to nehrál úplně jako fakt jenom na bedny a mít prostě pod 20 bodů, to si myslím, že je zbytečný a že se to nevyplatí, ale mít prostě nad 30 bodů a k tomu si udělat jednu nebo dvě truhly je asi výhodnější, než to prostě zbytečně hrotit na ty body, mít jich pak 60 a nemít žádnou truhlu. Takže jo. No Marty, zní to hodně šíleně, uvidíme, nebudem tady mít gold event? Nebudem, co? Teďka ne a nevím, jestli příští víkend, myslím, že taky ne. Ale jako, to začíná už zítra, že? Ježiš, ono zase zítra začíná to nový legendárko. Takže až se budeme dneska loučit, což bude za chvilku, tak to nebude, že uvidíme se za týden u dalšího streamu, ale uvidíme se zítra u dalšího streamu. Z legendárního podzemí, novýho, chápu, už. Jako expedice dobrý, gold dobrý, expy dobrý, tady overfinky dobrý, ale kámo to legendárko, to si užiju, ježiš, já se tak těším. Tomo, čověc, vítej. Je to docela, teďka ještě víc jako bude záležet, jak hlavně tady na těch nízkých levelech, když jedete na expy, jak to prostě, jestli jenom jedete expedici, nebo jenom touhu, nebo jestli to kombinujete, bude to fakt jako, bude to zajímavý, jo. Uvidíme, jestli to play až nějak nezmění, ale myslím si, že není jak to moc změnit. Mohli by tam přidat nějaký ten cap na goldy do té expedice, ale aktuálně prostě na levelu 530 je to v zásadě full expedice. Pokud ti fakt nepadne nějaký super dobrý goldový quest. A na nízkých levelech je to jako obojí je správný v zásadě, asi se nedá udělat chyba. Jako jediná chyba by se dala udělat, že budeš hrát expedice a nebudeš schopný tam dát těch 40 bodů, abys měl maximální XP boost, tak to by byla chyba. Jako pravidelně, ale jinak dobrý. Já taky Pipugane, už teď se těším. Každopádně, jak jsem říkal, tak se o mě od pondělí pokouší nějaký moribundus a mám tady nějaký divný pocit prostě na hlasivkách. A teďka potom po té hodině a půl streamu je to docela už intenzivnější, takže bych to tady možná i kvůli tomu zapíchnul. Ale jak říkám, uvidíme se zítra. Nebudu vám slibovat, jako kolik to bude. Je dost možné, že ty streamy budou třeba od 9 do půl 11, protože prostě nebudu kvůli tomu rašovat z práce. No jo, vlastně, ale ono už jenom zítra, že jo, a pak už je volno, takže já sice budu chodit do práce, ale tak nějak halabala. Takže, a zase taky nevím, jak dlouho tam zdržím, prostě když bude nějaký experiment rozjetej. No hele, domluvíme se takhle. Jakmile budu odcházet z práce, tak dám vědět na Discordu, normálně přes Kugi Announce, takže si tam když tak zaškrtněte tu roli, aby se dostávali upozornění. A přibližně hodinu potom, co vám napíšu, že odcházím z práce, nebo napíšu, že prostě stream bude v tolik a tolik, tak přibližně hodinu potom můžete očekávat, v kolik bude stream. Pokud nespecifikuju čas, tak to bude prostě hodinu potom, co napíšu, pokud specifikuju, tak bude čas specifikovaný. A v neděli teda počítám s drunk streamem od těch 19.00 s tím, že už jsem domluvený s Michalem, se kterým jsme volali vlastně, když začínala EU 8. Nebudu tady sám na ten drunk stream, jak budeme prostě kecat o expedici, budeme kecat o životě možná, a u toho já budu popíjet, možná i kluci si, tam Michal případně, jestli to jde ještě někdo, tak třeba si taky kluci něco dají a myslím, že bude docela fun, takže těším se. Tak Tomo, polož otázku a vzhledem k tomu, že to vypadá, že nám i hudba dohrála. No fakt, že jo, dojeli jsme 17 nebo 18 hodinový no copyright song playlist. Já už to ani nebudu zapínat, odpovím na otázku a zabalíme to. Když vylepšuju mazličky, co mají sílu jako atribut na poškození, tak to přidává mě do síly. Ano, za každého mazlička máš 1% k síle a za každého mazlička na úrovni 100 máš plus další 0,5%, za každýho mazlička na úrovni 200 máš jakoby dohromady plus 1%. Takže maximálně třeba za tohoto hydroděse já mám plus 2%. Plus 1% za to, že toho mazlička mám a plus další 1%, že ho mám na úrovni 200. Takže ano.
a když máš takhle tři mazlíčky na stovce, tak abych z toho dostal jakoby, takhle z nich mám jako 1% navíc z toho bonusu za úroveň, abych dostal to 2%, protože teď mi to jakoby přidává 1,5%, 3,5% je 1,5%, aby mi to dalo jakoby to 2%, tak musím jakoby vždycky to procento dokončit, takže musím jednoho z nich vylepšit na 200, anebo dalšího mazlíčka na stovku, aby mi to dalo to další procentíčko. OK, to byla poslední otázka tohoto streamu. Děkuju vám, moje spíš poslední odpověď. Děkuju vám za sledování a je to krásný, ale vidíme se už zítra. Možná podobný čas, kolem 8:30, možná to stihnu dřív, možná trošku později, na streamu z legendárního podzemí. Ještě na, úplně na závěr. Ve 4 tady v komunitě na YouTube bude můj kód na legendární podzemí a zároveň jakmile prostě jakmile si vzpomenu, tak vám ho hodím i na Discord, takže rozhodně kempujte tady a budete mít nějaký free věci zdarma, které se vám rozhodně budou hodit. Je to taková klasika, jako vždycky, pokud už víte, co to přidává, tak je to velmi podobný, takže nebudete zklamáni. Mějte se krásně a zatím čau.